případě tady je Michal a Standa. Čau. A vítáme vás u třetího dílu tady z našeho survivalu. No, vlastně nová série, první naše společná série. A co v dnešním díle budeme dělat, tak určitě jste viděli timelapse druhý, kde jsem šel teda sám, bez Standy, a našel jsem to úžasné místo na planinách poblíště hor. V době, kdy koukáte tady na to, tak ten timelapse už je vydaný. A dneska se tam teda přestěhujeme a asi tam začneme pomalečku s výstavbou, co ty na to? Tak přesně jo. Tak. Čiže já si pouštím stopky, dneska máme pátek, 27. července, teďka je 3:45 odpoledne. Tak, stopky běží, venku je strašný dusno, tam ta řekla, že tam má taky dusno. Tak je jo, takže... Je to hrozný, no. Já jsem se vám dal waypoint teďka za kamerou, takže vidíte, že jsme od toho 8613 bloků a asi vezmeme ty věci, ne? Jo. Tak já to vezmu tady takhle z druhé strany. Dobrý, mám plno. Já taky. Super. Akorát, že počkej, já tady jednu věc nechám a vezmu tu truhlu. Jo, jasně. Ať to máme rovnou kam dál. A počkej, pozor. Já tady teďka něco, co zahodím tohle. A jdu se vám ještě tak portnout, jo? Takže tak u toho počkej, ať se ten respawnne. Waypoints. Teleport. Jo. Kde jsou ty truhly tady? Takže tady vidíte, tady jsem jenom nepřišel. Myslím, že jsem přišel někde tamhle v půlce z toho směru, takže... Tak jestli chceš, tak se kajně můžeš portnout a můžeš to sem už začít vykládat. OPčko máš, takže by ti to mělo normálně fungovat, ty porty. Jdeš? Tež? Nebo co se děje? Jo, půjdu, ne. Tak já když tak jdu zpátky a vezmu další věci. Jo. Je to sem, tady. Dobře. Takže tam to tam má všechno? Jo. Tak já když tak tady poberu další. Jdu tam. A když si chceš, tak se můžeš. A můžeš si to sami už takhle zařešit. Mám jeden železný meč navíc, nechceš? Jestli já mám fullový, děkuji. Já mám dva fullový. Tak jo, tak já jdu zase zpátky pro věci, jo. No tak já tvořím ještě jednu naši cestu. Počkej, tady je ještě jedna cesta, cesta doma, takže... A jo. Jo, tak pobereš to všechno? Jo, to už moc není. Počkám. Akorát, teda. Že jestli se sem už tak portneš a pobereš postel, PC a takový. No až si uvolní místo, no tak jo. Mám místo, tak počkej, já tvořím jednu malou aspoň. A bojš co, já tam jdu. No, nesu truhlu. A... No. Jo. A to je jedno. Počkej, jak já sem dám ještě tak tady tu jednu. Tak si tam asi portneš, či? Jo, já už to poberu. A rovnou si budu moc mazat ten waypoint. Tak doufám, že se s těma skyněma tady pořádně rozloučil, protože tomu se asi tak nepodíváme. Tak, všechno mám? Jo, v tady peci bylo ještě uhlí. Ok, takže všechno, tady odsaď. Tak už jsme si nic neměli, ne? Kromě tohohle. Ne. Dobře, tak já jdu zpátky. Máš už si ten waypoint? Dobré, a naskládám se zbytek těch věcí. Já počkat, to je vlastně, takže kam to chceš dát ty postoje a tak? To je vedle. To nemůžu dát třeba sem. Kde, já jsem třeba takhle, jo? A krafták dáme sem a do toho dám to uhlí. Můžeme jako na dřevo, no. Protože tady je bříza a je normální.
Jo? A tak z jakého, jako bys to chtěl, z Breezy nebo z A toho dubového? já nemám prostě jedno oblíbené žová, vždycky jsem dělal takový kombinace, takže... Můžeme přizovat ty, tam ty dubový, či co to je? No. A ještě tak to celá tady zpátky, jo, a co to tady všechno nevyrubeme na začátku hnedka. Tak rozdíme si to. Já třeba budu brát břízový a... Dobře, tak jo. Můžem klidně. Aby jsme každý měli... Aby jsme to měli dostatek, prostě. Jo. Tak kolik každý tak dáme surovýho. No, hele, můžem, no. No, já jsem se omlouval schodil sekeru, ty vole. Co jsi se sekerou? Jsem si ji vyhodil do díry. A nebyla tam láva, ne? Ne. Ale dobrý, tady byl asi další jeskyně, no, hned vedle, super. Jo, tak aspoň budeme mít kam chodit pro surky. Jsem kreten, ty. Já Co se stalo? jsem na to se spadnul. Po druhý už? Jo. Ach jo. To víš, no, parkourista. Tak. Do A toho co koukám, je nejdál. pěkný vodopád a hnedka teď vedle teče láva, jo. A co zajímavý. Super. To je dobře. A tohle vždycky Dobro. třeba ke konci dnešního dílu, bychom si mohli postavit i Nether portál, co ty na to. Nemyslím A tam chodit, ale jenom si ho postavit. jasné, my na to máme vlastně věci. Máme právě. Díky vesnicím A a všemu. stačí tam vlastně, uděláme ho takový ten chudší, že jo, bez... No, bez těch No. rohů a zapalovač akorát vykraftit, no ale Tak to je to v je nic. pohodě, že jo. Ale hele, rozhodně jako je to super nápad. Na to něho už budeme mít a nemusíme pak to řešit. Jasně, a můžeme tam mít třeba na v těžším díle nebo až ten další. Však Jasně, to no. potom už nespěchá. Jaký jsi představoval nejlepší peklo, že by bylo? Cože, prosím, ještě jednou. Jaký bys chtěl nejlepší spawn v pekle, aby byl prostě? Jaký bys si to představoval nejlepší, aby to bylo? Určitě vedle tam těch basic, já nevím, jak se jmenuje. Myslíš Nether Fortress? No, vedle nich, nějak, přibližně, ideálně. No, tak třeba tam A, nějaká bude. no jasný, no. Jako, nedru tam, jako, nevím, jako to tam extra, hlavně jenom kvůli poušnu, že jo, se tam bere ty houby a to. Jasně, no. Tak jo, tam jsou i ty glowstone, což je docela pěkný designový prvek a já jsem si pro novou sekerku, že mě rupa. Už máš tak? Ne, 42, ale já jsem měl ještě tu kamenou hnedka ze začátku prostě. Jo, tam taky no. Ty použil, ona je dobrá. Stačí. Jo, a jdu si udělat železnou přece jenom. A nevím, jenom se vyspíme se, není tak malý video. Ale můžem. Já doběhnu nějak domů. Jo? Nebo se na tebe portnu, jestli jsi doma. Ahoj, jsem. No, to je lepší. Stejně, si musíme ještě tak uložit pozici, že jsme si vlastně ty postele zničili. Samý klady to má. Kukáž, už máme přes 300 taky železa vypáleného. Super. A Plus tam je hodně ještě, nevypáleného ještě. jo, nějaký další 400 taky. No to Ty, asi ne. mám, a to je dobře, to máme hodně. Jo, tak já mám sekerku. Postupně měním kamenný nástroje za železný. Později budou i diamantový. Vůbec jsem třeba zase do ní nespat. Já sem chodit nebudu tady tomu místu. Jo, to je, když já o ní vím a prostě třikrát do ní spadnu. Cesta spadla zase? Jo. Ježíš. To by si z mého pohledu, tak jako... No, už mám přesta, jako. Jo, já mám teda Ne. 42, že já tady skáču ještě 2-3 stromy a... Tak, dřevo je potřeba pořád. Jo, tak já mám tady ten vystačí až do konce série. Jinak, jak jsem šel,
ten druhý timelapse sám, tak jsem tam našel zimní biom. Jo. A iglu jsem tam našel, tak jsem to vyraboval, bylo tam akorát nějaký uhlí, ale... Pak co jsem tam ještě našel takového zajímavého? Jo, Megataigu, nevím, jestli teďka víš přesně, o co to je. Ale netuším. Jsou takový ty, jak roste to tmavý dřevo, takový ty velký stromy. Jo. A je tam taková ta hnědá hlína divná. Našel jsi medvědy? Ne, ty se nepotkal. Ale jsou tady, ne? Jo, v té zimě po mně určitě někde budu, ale já jsem v té zimě šel jenom tak okrajově. Já jsem nešel přes ní, já jsem šel spíš po okraji. Jo. Zde sbírám ještě saplingy. A raky, zasadíme tady nějaký. A koukám, je břízový sapling, tak ten jsem píchnu taky. Jo, já jsem tam ještě neprobral ty všechny, no. Jo, však v pohodě. A mám 62. Já asi tak a půl. Jo, tak asi pomáčku stačí, ne? Jo, to stačí, jde v pohodě. Tak a máš nějaký nápad na domek? Jak by mohl vypadat? No hele, bude ze dřeva. Dobře. A bude mít dveře a střechu. A sklo. Okna teda. Jo? Uh-huh. Tak jo, to zní fajnově. Přemýšlím, tam to... jsem dal tu jednu truhlu, to nevím smet. Hele. Jo, tady je, už ji mám. Jo. Tam dáme to dřevo, ne? Čistě jenom. Právě proto. Tak proto jsem ji hledal. Tady je dřevo, tady je dřevo, tady je dřevo. To i není. Tak máme takhle dřevo. A jo, tak to... No, bude stačit asi. Jo, a kde to chceš postavit? Ale někde tady, ne? Takže bychom zadělali tu díru nějak, tady tu. Ale to má troš. Máme nějaký šutry, to jako jo. Líny máme 6. No, já mám 17 líny. Počkej, že bychom... Co? Jak já se ještě vezmu nějakou trahlínu. Jako já nevím, jestli ti to bude stačit tady, protože ta díra je docela velká, ta vedáš se to zadu. Já to vím. Já vezmu nějakou hlínu tady, seberu, abych to pak mohl zastavit ještě. Dobře, máš lopatku ještě? Mám. A kolik vydrží? Počítám tak 10 bloků. Tak chceš hodit moji, já ji mám skoro plnou. Já mám ještě jednu. Aha. Kdy? Já to už máš, koukám, že vlastně. Já jsem dodělal tu dřevěnou, kamenou. Já mám ještě kamenou teda. Mám ještě kamenou kamenej meč a sekeru. Sekeru lopatu. Tak a já si říkám, jestli jsme vůbec říkali, jak jsme se to tady naplánovali. Na začátku videa, víš? Já ne, já... Jestli jsme se zmiňovali. No, bych taky rád věděl. No nic, tak to však řeknu ještě jedno. Takže lidi, jestli jsme to říkali, tak se omlouvám. Korosklerotik, ale tady to, co se teďka vystavíme, tak bude jenom takový provizorní, tam později bydlet nebudeme, ale asi bych tady potom tu stavbu nechal jako nějakou připomínku těch začátků. Ale náš plán je, že později, tak počítám za možná 10-15 dílů, až budeme mít matroš a nějaký ty základy tady, až budeme prostě soběstačný, takže to znamená nějaký farmy, se přestěhujeme, dáme na to. Tamhle ten skalní útvar. Prostě nahoře to trošku skopneme a vystavíme tam nějaký baráček a tady to nějak potom propojíme. Tady jsme se dohodli, že bude most, protože tady to, tamhle, je to v jedné úrodě, je to v 71, že bude krásný mostík tady přes tu vodu. A bude to parádička. Ale chceš nějakou hlínu? A jestli chceš, tak k ní můžeš něco dát, tady neběhám jenom dokola. A co dělám? Jo, tak na. Něco málo. Počkej ještě. No. Jo. Já ještě tak vezmu ta celé v truhle a... Zajeme to jenom na tom povrchu zatím, víš co. Jo, však jo, ale já... Ještě se tady stavím pro to, co tady máme ještě. Tady myslím něco je, 6. 6. tady bylo. To prostě bylo rovný. Jasně, jo. Já ještě tak zadělám tady to prťavý. Kolik máš ještě ty hlíny? Sakra. Já ještě stak a půl.
Jo? Je ještě Jo. stačí 19, takže tady by mohlo vystačit. Aha, jo. Co pak? Je tady to bude o ten stupínek míň, no. Tak to je jedno. Aspoň to Ale bude to vypadat. nevadí. Aspoň to bude vypadat trošku přirozeně. No. Tak já jdu nahoru, než mě tady zastavíš. Tak ono to časem zaroste trávou, takže to je v pohodě. Co je samý zvířata? Co? Samý zvířata, to je v pohodě. Jo. Moje jídlo bude taky postaráno, máme pak i ty semínka, takže obilí taky bude. Teoreticky jsme si tady už mohli něco teďka ze začátku postavit dneska i. No jaký ty malý farmy, ty Jasně no, základní tak tady je úplně. poblíž ta voda, takže tam můžeme něco píchnout. Ten čugr. Máme jaké vůbec? Máme. Jo? A Jsem vrál. došla. Vína došla. Ještě skopnu tady to. Ještě mám, no, třeba 10 líny, no. Já tady tak skopnu, tady je takový malý výstupek, tak oblok vysoký, takže. Ale počkej, já jdu ještě sem dolů. No, můžeš za mnou dolů, jestli chceš, koukej. Ale to je dobrý, já to již tak skopnu tady. Ne, tady to se časem asi skopnu, že se mi to tady nelíbí, takže. Já budu těšit tady dole. OK. Ty chodby v podzemí. Je vlastně písmo, takže tam ti nic nehrozí. Ale A tak to radši osvítím. máš torčky? Nebo chceš ještě nějaký dát? Mám stav. Tak to je dobrý. Teď koně lítá nějaká blbá moucha, ty vole. Hele, já vůbec jako třeba neslyším, že mi praskne lopata, nebo že se rozbije. Jo? Já nejdu. Žádný. Já na tom opravdu jaký asi člověk mě praskla ta sekera. Aha, tak já myslel, jo, tak to asi nějak To chyba. je asi jaký buk. Že právě to už vždycky, když Jo. mě něco to se Jo. zničilo, já to neslyšel. Jasně, jo. A jak já už tak zase ty šokrkejny, tak jestli to už tak prostě doházíš. Jo, tak to je kousek už. Jo. A když tak zasadím ty šukrkejny zatím. Ty nemáš, víš, žádnou hlínu. Ne, já jsem všechno, co jsem měl, tak jsem dodělal už, takže. A jsem zkusil nějak prostě, jak tam vede ten terén, tak nějak přirozeně, aby to vypadalo. Aha, na Grey šukrkejny položit nejde. Tak všechny ty sugarcane, co jsme měli, tak jsou zasázeny, bylo jich nějakých 50. To je A dobrý. za chvilku asi bude tma, tak jak to s tebou vypadá? Těžím hlínu. OK. Já koukám, jestli to nějak osvítil. A tady je uhlí, to si vezmu. Co vyhodit? Když to tady zastavíme teda. Jako tady v ty třeba možná ještě jednou bude hodit něco jako nevím, no. Třeba nějaký sklep tady můžeme časem udělat. Ano, s to časem třeba k něčemu využít. Jasně no. Třeba, nevím. Kolik máš ještě ty hlíny? Jestli už to nebude Sta stačit, to už možná mohlo taká stačit. čtvrt. Jo, to bude stačit. To Dáš už tak jenom tady to dokopy? dodělám. Takže tak zatím uklidím to uhlí, koukám, že železo se tam přepálilo, takže dáme pís další. Dám se vyspat. OK, já tady počkej, já tady jsem viděl to maso a tady dám pícího maso ještě. Tak jo. Tak, kdy? Chceš to pomoct zaházet nebo to zvládneš? Hlavně na pohodu. OK.
Je tady to. Jo, učím se tady jeden tady ten kousek, tak dobrý. A udělám tady takový menší překvapení. Super. Schválně si to potom objevíš. Nevím, jestli se mám bát nebo být šťastný. Ale nemusíš. Nebude to nic, neboj se, nebude to žádný trolení. Nejsem Zekin. Tady to je perfektní místo, lidi. Sice je tady trošku tma, ale... To vůbec nevadí. Takže ještě musím tady trošku skopnout, ale to se poddá, to se poddá. OK. A víš tak 8 hlíny, jestli chceš. No, můžeš, no. Kati, si když tak jdu pomoct. Když se tam potřeba trošku skopnout takový malý sloup, tak a došla. Lína došla. Víte to? Nice. Takhle lidi vidíte, díra je zaházena. Já úplně zapomněl, že točíme, ty. Tak. No, to je dobrý, když takhle. Počkej, že já uklidím ty věci, co jsem měl. Já Co jsem to? prý teda v té vodě. A tam jsou ty šourkyny tady dole zasázený prostě podél vody, takhle. Super. Už nějaký vyrostly? Jak vidím, tak ta láva je hezká, no jako. Jo, jako je to... Zajímavý to tady je. Dobrý, tohle jenom stačí, takže co teďka? No, můžeme začít jako nějak Ten základy, barák. ne? Dobře, tak jo, tak. Ale co udělat? První řádku, ty stěny kamenný. První řadu Hele, prostě. Z kobostounu. jestli chceš, klidně, nemám problém. Ok, tak já se tady zbavím trošku ty trávy. Počkej, jak já vezmu, máme kýbl? A mám kýbl. Ale určitě, ale můžeš to klidně udělat, že rozumím, máme dost. No, a jo. My o železo nějak starost nemáme. Já jsem tady teďka trošku zbavil trávy. Jak to budeš mít Jo. velký? No, jak normálně. A jednopatrový nebo víc patrový? Hele, možná začít do patroviny. Jak to OK. vidíš, ty záleží. Mně to je úplně jedno. Řekni si. Nějaký, hele, počkej, já takhle to. Sorry. Pohodě? Aha. Co pak? Jsem sem. Tak. Co tam tak vrzalo, to bylo, kdybys tam udělal nějakou zlepu. Aha, kámo, ta voda prostě se tomu vyhne. Teda ty ta tráva v té vodě. Zkusíš tak nějak ty základy, jo, už. Tady možná A se já skopnu. tím zbavím toho, tady toho. Ty trávy nějaký. Dobře. Takže počká, bych potřeboval na to kotňa škole, že si nemůžu vyletět. To bylo třeba, jak to tady vypadá z vrchu. No, tady se sbíráme ty semínka, ty se pomohou hodit na tu farmu, má v plánu takovou ohromnou farmu. To si tak dám jako svůj projekt. Ty umíš ty automaticky farmy a takhle, že? Jo. Takže jestli máš ty nějaký nápad, co ty třeba umíš, tak klidně si to můžeš dát jako svůj projekt.
Já si však vezmu tu farmu na obilí. Měl, jestli to chceš. Třeba na zvířata, nebo já nevím. To budeš chtít. Já jsem dřív uměl s pecemákou tuto, že to samo vypeklo, co tam dál a pak se ti to vrátilo přes ty dropy a to. Jasně, no. Něco podobného mám, myslím, ve klasiční sérii. Jo? No, něco. Nice. Taky takovýho. Lidi teďka jdou úplně random, jo, tak na to nekoukejte. To neděláš symetricky, jo? No já prostě jdu nějak random. Já Aha. jsem 300 kšutrů, tak. Má ještě potřeba, ne? Či? Už ne. Hele, já vůbec nevím, ale možná mě to vystačí. Možná. Chceš jinu? Mám již tak 26. No teď ji nepotřebuju. Když jsme ji předtím potřebovali, tak nebyla skoro žádná. No, počkat, tady to bych možná mohl dělat symetricky, takže to je tady. Když tady to skopneme a děláme to trošku jinak. A já tady trošku skopnu tady to, jo. Jo, klidně, klidně, si skopni, co chceš. Někde tam je zhruba pod tu truhlu. Nějak takhle. Nevadí? Chceš nějak... mě to nevadí. Já jsem se tam samozřejmě potom nastěhujeme, akorát, že musím posunout tuhle tu truhlu. To dřevo tam vrátím do ní. No, tady to nějak bude stačit. Ty travě tady hodně jako, mě líto takhle nechávat, protože je semínka, ale se mi to nebaví pořád brát. Tak semínek bude hodně, ono potom se ti to namnoží z toho, když to budeš sklízet. Jasně, jo. Takže v podstatě... Mužích máme i teď, ale hodně. Jasně no. Jež Ale taky, prostě... ne? Nějak tak zhruba. Ale prostě tě máš ještě tak ještě nějakou hlínu? Nemám žádnou. Škoda. Kolik je? Škoda, tak 20 bych jí potřeba. A to je jedna, já se někam nakopat. Třeba tohle to doskopnout. Je, tady díra. Tak to skopnout nemůžu, aha. No, tak tady to skopni, jak jsem já. Počkej, jak já se ještě tak teleportuju, No, může. Tady to můžeš nějak. jo. Jasně, krás tady. Mně stačí jenom pár, třeba zahazit takovou díru malou. Jo, tuhle, jasně. Jo, tak těch semínek máme hodně, no, jak vidím. Zkusíš to spočítat? 5 taků. To je 5 taků. Jo, to je taková střední farma. A, praskla mě kamenná lopata. Konečně. Na to, že jsem ji na začátku dílu měl plnou. Ne, dvě hlíny, děláš si srandu. Ach jo. A brý, to už si tady skopnu rukou. Ale dobrý, já jsem již tak taky měl, než... Musím udělat novou lopatu. A dopeklo se jídlo. Když takové, ať máš expy. Jo. A já Dám tam další dám... jídlo. Tak Jo. tam dej ty. Dobře, tak já tam dám třeba pít ty ovce. A tohle je konečně dostavit, takže... Snad mě budou ty šutry stačit. Tak mám jít na nějaké šutry zatím? Hele, uvidíme jak to vyjde, jo. Ale jako jestli chceš tak, jestli nemáš co dělat, tak klidně můžeš. Aby se No, ved šutry můj budou hodit pár, vždycky. no. Jestli třeba A. tak natěžíš, nebo tak. No jasně, já se půjdu pěl těch hor, víš co? Jasně.
to líbí jako hodně, no. Tak. Že lidi nějak takhle? A Jaj, ty vylepšuje? jsi poslal ten portál, nice. Sakra, našel to. Já právě, že si tady dva, to si říkám. Tam se něco děje a najednou vidím, super. Pěkný místo takhle. Bylo zrovna to překvapení, ach jo. A to je jedno. Třeba někdy, příště. A ještě zbylo na to? A ještě tady něco myslím zbylo, počkej, já si hnedka mrknu, ještě máme šest. Aha, my se nepotřebujeme diamant, ne? No Jeden. ty máme dva, takže to máme akorát. Aha, tak to máme, super. Co nám ještě chybí vůbec? Kromě diamantových věcí plně. Tybě? Nevím. Potřebuješ nějaký ten kobl? Ale dobrý, mě ten kobl vyšel, takže... No to, že jsem to jo, ran dobrý, tak jsem se akorát o blok seknu. Je skoro tady symetrický. Oblok jenom? No a to, že jsem to jel random, prostě že jsem to nepočítal, tak jsem to skoro trefil úplně na stejno. Jedna To strana je má dobrý. 9 bloků, druhá 10. Nevadí. Ale jako ono to není, ono to je v pohodě, takže ono to ani tak poznat ten jeden blok, tam naštěstí není nic důležitýho. Trošku otočkujeme, ať tady není taková tma. Dobře. Ale jsi teďka někde poblíž povrchu, nebo jsi někde úplně v podzemí? Já jsem u těch hor, já těžím hory. Je to zní divně. Jenom, že by ses, když tak Jo, půjdu, půjdu. portnul nebo přišel vyspat, že? Ať je zase světlo. Mohli by ten den taky udělat další. Už běžím. Pohodě, nemusíš spěchat. To bylo rychlý. No, vůbec jsem se třeba neport. Tak jo. Pojď, co Tak myslíš kobel takhle, nepotřebuješ. půdorys. Super. Ale jestli nějaký máš, tak něho klidně dej, on se nestratí. Jo, a tady máš něco málo. Díky. Jo, to... Kamže jedeš? Takže chceš jednopatrový nebo dvoupatrový barák? Hele, zatím můžeme třeba jenom jedno patro, víš co, pak se tam dá přidělat to druhý patro. No, on tam potom bude střecha, že to se dá dělat A co? jo, Ale vlastně. OK. To je jedno. Jak chceš ty, hele. Na dvou patru je potřeba hlavně materiál. Tak, což o to tam, no, roste hodně. No a co tady jako, když je podklad z kamene? Chceš takhle celý o kameny. Ne, co jiné, to jsou jenom ty nosný. To bylo jenom takhle po Okej, rohách a zbytek bude vyplněný dřevem a později sklem, až budeme mít vedr cestu k okej. poušti. A budeme mít písek. Kolik to je teďka? Tady je hodně písku. A vezmu zatím nějaké. Ale tady bych to moc, já nevím, jak to tady moc negrýfovat, to tady máme. Máme poušť, tak potom uděláme nether portál do pouště. OK. Takže jste to viděli, zapálil jsem teda portál, takže v příštím díle, jestli bude stand up pro, se klidně můžeme vyprávět do netheru. A já jsem zapomněl, kolik jsem Klidně. to postavil. 4. Vůbec pro? Nedro příště? Klidně. 4. A jak se to Jedno, představuješ dva, jako dál tři, s tím barákem? no, teďka tady takhle uděláme tohleto, podlahu, to nechám na tobě, aby si řekl, jakou chceš. Co bys měli podlahu 3. barevnou? Jakou barvou? Tmavý světlý dřevo. Víš, jako... Takhle. Kteří ukáž? A, díra, ne? Jako je takhle. Víš co? A jestli chceš, tak klidně můžeme. Víš co, takhle to myslím. Jestli? Jasně, na takovou šachovnici, chápu. No. No tak začnu to asi dělat takto. Ale bacha, co nepropadneš, tady někde pod tím, myslím, ta díra zrovna. Jo.
Hele, udělal bys mi prosím lopatu? Já ti můžu klidně svoji Jo? železnou celou chytej. Jo, super, děkuji. Aha, jo, tady jsou ty díry. Tak to kopej tady zhora, ne? Budeš mi to jednodušší možná. Kolik tam mám? Tam. Na, dva, tři, čtyři. 10, 11, 12, 13, Hele, hlavně 16, se nevraci 17, zase, už 18, můžeš, dobrý. 19, 20. Kamže se nemám vracet? Tam moc. Tam už jsou ty díry. Jo. A. 30. Takže uděláme pravděpodobně dvojitý dveře, takže je tak střed. Tamhle. Tady. Ne, jaká přemýšlí nad dveřma. Je to zhruba tak střed, když se podíváš. Jo. Okej. Tak jak dlouho už se točí? 35 minut, takže to chvilku bude tak konec. A já ještě budu chtít po tobě potom jednu věc, než to ukončíme. Se bojím, co to bude. Neboj se. Já budu chtít znát tvůj názor. Nechápu, proč to dělá po třech teda. Ty dveře? No, máme na Jo, výběr tyhle tři dřeva, tak si pojď tak říct, který chceš. jasný. Ale nevím, jako co k tomu bude hladit, no. Tak se pojď podívat, který ti přijde Zase, jako takový vstupní dveře nejlepší. ale zase musíme brát, že tady máme prostě tady to kamenný a k tomu jako co by se mělo hodit, no jako přijde, že prostě k tomu se hodí k tomu kamennému tohle, jo, ale zase takový. Tak můžeme ještě tak kdykoliv vyměnit, zatím tam můžeme dát tady No. to tmavý. Tady ty No. tmavý. Dobře. Jasně, no. Co Dobře. zatím? Že tak jo, tak tam dáme tmavý. Tak, máme dveře. Super, už jsme normální lidi. Tak jo, já se vrátím již takto dřevo do toho. Jo, a já A jdu dál chtěl jsem tady. ještě kámen, tady. O, máme tady domácí zvíře. Co tam máme? Domácí zvíře. A, Pepa. Tak jo, takže já ti tak. No, ty máš moji lopatu, no, to je jedno. Hele, můžu ti vrátit, je trošku Hele, v pohodě, já zničená. jsem chtěl, že ti s tím půjdu pomoct, ale. V pohodě, takhle. Ale tak já, tak máme 8:30 minut, tak jo, ukončíme to pomalu. Však až tady to hele. dokopeš, tady ten řádek. Počkej, já udělám ještě tohle. Dobře. No můžeme klidně, protože 40 minut to není nejkratší, hele. No a... Dobrý, tak jo, tak... Projdeme dveřma jako normální lidi. Jo, ty jsi tam nahoře, tak... Našel jsi tam prostě nějaký blok. Taky. No ale, co myslíš, takhle ten půdorys baráku bude dobrý? Jo, to bude luxusní. Tak jo. Na to, jestli dělal toka, tak je to dobrý. Prostě jenom něco, co mě napadlo, prostě jsem jenom jel. Tak jo, tak to ukončíme. Jo. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme. Děkujeme za shlédnutí. Doufám, že se vám video líbilo, pokud teda zapomeňte toho hodnotit. A rádi se vaše hodnocení přečteme. Příštím díle byste vám chtěl do toho nedru. No, klidně. Tak, tady jste to lidi slyšeli, co máme dělat v příštím díle, že se můžete těšit, pravděpodobně zapneme obtížnost, takže bude nějaká akcička. Tak jo, no a zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Čau.